Anche a salone di Merini, io non si spinge, ho 50 con chi le vedi brutale in Natale. Myslím, že poběžíš na plat, ne? Ten, co je blíž, Ciao,
já nechceme slovo. Nechceme to ubránit. Thank you.
Peťo. Nerozepejte si, Peťo. Thank you.
tady. Dobře, Dané, pěkný. Nevadí, Dané, pojď až dvě, nevadí. Na křesný. Protože si nemluvím přesně. Jak se Tak. Super, super, Pinky. Thank you.
Počím, Máďo.
balon, pojď. Thank you.
Dva. Za dvě čtvrtiny stají dva body. A vzpomeňte si na ten trénink, jsem říkal, že má
To hodně bylo hnedíče. Nevadí, pojď až druhou, pojď. No. Dobře, Dané. Pojď zpátky, pojď zpátky, zaběr, zaběr! Dobře, Finky, machej! Zaběr! Jo! Ty jsi mi zabavil, že jsi mi dal, a ty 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 jsi mi dal.
hráče, ten lehal. V tom každém zápase třikrát ležím. Tak určitě přežijí, viď? Jo. Držíš bedně, ten byl zůstal, tak je to vstup. Jo. Bez palu. Pěkný.
co se neší, jenom jdete kontakt do koše, jednoduchý koš. Jednoduchý koš. Thank you.